Zdravím všechny u Daily Challengeů. Prvně se podíváme na Madame Nazar a pak klasicky jdeme na Dailies. Madame Nazar dneska můžete najít tady u jezera Craig's Run. Tak a už tady máme challenge Kosovo. První animal skill with a bow, takže zabít 10 zvířat lukem. Potom cook seasoned prime beef. Udělat hovězí, 3 kusy. Naložit ho nějakou bylinko. Dělat mint creeping time nebo oregano. A prime beef můžete získat například z bizonů. Já vám potom ukážu, kde můžete najít. Máte cooked seasoned venison. A to bude znamenat, že vás to platí stejné podmínky jako u toho předchozího challenge, akorát vy musíte dát musíte najít maso z divočiny. Nepřemýšlím, jestli se tomu říká nějak jinak, ale venison je prostě ze srnek, z jelenů a tak dále. Tady z těchto těch zvířat. Možná vysoká u nás. Pak vyčistím dva hideouty a bych vás odkázal na popisek do videa, kde je interaktivní mapa. Protože klasicky bych vám mohl ukázat nějaký lokace, kde se ty hideouty spawnují, ale má to háček. A to takové, že ještě různý hideouty po mapě se spawnují v různou denní dobu. Takže to takové je docela složitý na to vychytat si, který zrovna hideouty můžou být spawnované. Pak ve Free Room eventu můžete zabít, nebo můžete, máte zabít 3 hráče repeaterem, repeater asi každý vytvoří. To je to speciální sorta zbraní opakovačky. Jsou tam například Lancaster repeater, Evans repeater a další. A musíte mít za play Free Room event EVP zaměřený, který jsou například Code Dance, Railroad, Baron, Plus Gold a King of the Castle. Tak je tady challenge Small Animal Carcasses Broken Down. Znamená, že nějaký malý zvířata, který rovnou sbíráte do sečku. Potom otevřete ten sečel a breakdownete. Jsou to i třeba ryby. I sokaj jsou monstele, která je takový středně velký ryby. Tak se první zbírají do sečel a pak dáte breakdown do sečel. To znamená, že vyvrhnete a zbíde vám jenom to maso z ryby. A nakonec nazbírat wild carrot 5 kusů. To si ukážeme. A to je prakticky po celé mapě, kromě zasněženého ambarina a kromě bajů a blue water marsh. Neroste to v bažinách. Tak a teď co máme na mapě? Tak říkal jsem na Prime Beef, můžete tady najít bizony, anebo na Great Plains, tady v těchto místech. Tak Wild Carrot jsem řekl, Wild Carrot všude, akorát ne, tady na Bayou a Blue Water Marsh, tady na zasněžený mambarínu. A to asi tak všechno. Ty jeleny taky najdete kdekoliv. Na Scarlet Meadow, Smoothenom Groove, Great Plains, prostě celý West Elizabeth.
Venison je, jo, jasně, ne, venison je zvěřina. Jsem si vzpomněl, já jsem věděl, že jsem to věděl, ale první mě to nenaskakovalo. Tak a to by asi stačilo tady s vysvětlováním. Splníme ty wildcards a nevím, jestli ještě něco, možná ani ne. Myslím, že budou stačit ty wild cards. A jo, on je tady had, proto se ten kůň bojí. S hadama nekamoší. Tady máte tu zvěřinu. No, já si myslím, že mám teďka plno zvěřiny. Ale klasicky stačí ve vašem kempu nebo kdekoliv najdete nějaký oheň, campfire, tak tam můžete udělat to Cook Season Prime Beef. No, tady máme Wild Carrots. Tady máme ještě další váhatka. To ono stačí fakt velko někde jezdit. Ty váhatka roc na věci, to nemusí to nějak zadávat si lokace na mapě. Stačí chvilku, je to mít aspoň trošku otevřený oči. Tak a asi tady teďka nic víc ukazovat nebudeme. Tohle bude stačit. Já se s vámi rozloučím, mějte se pěkně a se příště u videa nebo u streamu. Budu streamovat God of War, se třeba uvidíme to.